vám zase či. Čau. Tak ahoj z vrcholu Blavénu, nebo kousek od vrcholu Blavénu. Právě jsme absolvovali tady s Pavlem Traverse Glasglach Blavén. Při té příležitosti jsme vystoupali na vrcholy, všechny vedlejší vrcholy Blavénu, a to proto, že Pavel vrcholy sbírá, je to tak? Ano. Pavel, přezdívka Munroborec, známe se z hor, vlastně, můžeme to takhle říct. Známe se z hor a Pavel čas od času zavolá, když potřebuje asistenci na nějaké trase, kde je potřeba třeba se jistit, není to vyloženě chodecký terén, je tam nějaké lezení. A já velice rád si udělám čas, protože Pavel je zajímavá osobnost, je to originál a myslím si, že stojí za to ho tady trošičku vyspovídat. Na vlastně, říkal si, že Blavén je tvůj oblíbený Munro. Tak jeden z mnoha. No ale říkal si, že to je favorit, ne? Tak je první v pětce. Asi. První pětce, můžeme říct. A pojďme teda k tomu, co Pavel dělá. Sbírá Munro kopce, on nám vysvětlí sám, co to je. Sbírá korbety, to jsou všecko skotský hory, skotský kopce, jejich vrcholy, vystupuje na ně. A já bych se zeptal asi takhle. První otázka, Pavle. Proč hory? Proč hory? Proč chodíš do hor? V podstatě je to životní styl. Jde o to, že prostě každý má něco, co ho naplňuje. Pro mě to je prostě jako čas strávený v přírodě, v horách. To dává ti to energii, můžeme říct. Jo, dobím do baterky. Ve Skotsku teda jsi se rozhodl sbírat tyhle ty Munra. Řekni nám, prosím tě, kolik jich je, jaká je ta klasifikace, co všecko je vlastně kopec klasifikovaný jako Munro ve Skotsku? No, v podstatě jako těch kopců je asi 282. Nejvyšší kategorie jsou Munrovs, to znamená, že nad 3000 stop, to znamená 914,4 metrů a víc. Nejvyšší je samozřejmě Ben Nevis. No a ta druhá kategorie jsou korbety, to je od 762 metrů do těch 915 zhruba metrů. Pak jsou ještě další kategorie, to s tím se tak jako nějak nezabývám, to si nechám na důchod. A mě zajímají ty tvoje čísla, protože právě proto tady teďka Pavla zpovídám, protože on je rekordmanem z Československa, co se týče sbírání těchto kopců. Řekni nám ty tvoje čísla, takže Munra, řekli jsme, že těch Munro kopců je 282. Kolik vlastně jich máš vylezených? Tak v podstatě jsem teď nedávno dokončil druhou sérii. To znamená dvakrát 282 kopců stanul na jejich vrcholech. No a zároveň, když jsem dokončoval druhou sérii, jsem dokončil i ty korbety. Prakticky v jednom víkendu. Těch je kolik? Těch je 221 nebo 22. Aha. Takže ty máš dokončený dvě série Munra, v jedné je 282 a 220 asi je korbetů, ty máš všechny jednu sérii teda, jenom, jo. V uvozovkách. A začal si třetí sérii Munros. Těch máš, ty už si taky na pěkném čísle. V podstatě mám 151. Už dnes. Ve třetí. A na to se napiju teda. V podstatě se už snažím jako to dělat trošku zajímavě, proto i třeba ten dnešní výlet a ta dnešní přístupová cesta jako ta těžší s tím scramblingem. No to bych se právě zeptal, když už to máš všechno, máš jich 282, ty si na to už částečně odpověděl, co je ta motivace potom znova začít tu druhou sérii? Co tě žene pořád dopředu, protože už si na všech byl a znova zase to rozjíždět. No, když to vemu jako zase z druhé strany, tady je prostě každý den trošku jiné počasí. Na každý den prostě vyjde trošku jináčí počasí a prostě vylezeš na ten kopec a je to počasí úplně udělá jináčí atmosféru. Ty výhledy, jo. Ty výhledy, kolikrát
někdy se podaří, že neuvidíš vůbec nic, jako, tak se musíš vrátit, abys něco viděl. Vzhledem k tomu, že už dělám tuto třetí sérii, tak už při té druhé sérii jsem si říkal, jak to zvláštní. To znamená, že jsem si začal jako spíš jako soustředit jako na to, aby to bylo rychle, abych toho zvládl co nejvíc. V podstatě jako jsem začal jako i se trošku jako fyzicky zdokonalovat, chodím běhat, momentálně chodíme na stěnu. Co třeba jako pro lidi, co třeba sbírají taky ty munra a netroufnou si například ještě na nějaký scramblingový cesty nebo na nějaký lehčí lezecký, co vlastně ty si už třeba vylezl, na co jsi si třeba nevěřil, když jsi dělal ještě tu první sérii, když jsi začínal zpočátku před těma, kolik vlastně let, před kolika lety to všechno začalo? Já jsem přijel do Skotska 2006 a v podstatě za pár let už jako jsem začínal jako prostě jako jezdit tady do hor, teda do Highlands, dělat kopce. No, v podstatě co se týče toho lezení, tak jsem samozřejmě jako monitoroval zajímavější trasy na různé kopce Munra s tím, jako že teprve v nedávné době jsem si splnil nebo prostě zvládl jako ty cesty, co jsem opravdu jako chtěl dřív jako vylézt. Neměl jsem k tomu jako dostatečně kuráže. Momentálně jsme dávali jako Curve Ridge Glencoe, pak jsem týden na to dal Ledge Road, to byla taková pohodovka. Ale v podstatě asi co jsme dali jako dneska, to bylo celkem obtížné. A co jsme dávali minulý rok, tam tu trasu na ten Ambassador jako přes ten Naismith Road, to bylo fakt jako něco, co zatím jako můj top, jako, co se týče obtížnosti. Aha. Ale v podstatě jako to monitoruju ty trasy, jako samozřejmě jako se do ničeho zbytečně neženu. Ale jde to nahoru, prostě postupně si dovoluješ víc a víc, co sebevědomí tak, vlastně tak s tím určitě, tréninkem jasné, roste. Jasné. V závislosti na počasí, jako samozřejmě to je faktor, jako na to lezení alfa omega, že jo. Zimní výstupy, nějaké skalnaté, to si ještě jako neto netroufám. To si... A mačka a cepín ale nosíš, když ano, někde, to... jenom aby si byl víc confident na tom, to v tom určitě, terénu. To je samozřejmě takový základ, jako že člověk jako v zimě by měl si nosit i to zimní vybavení, aby byl. Jasný. Teďka třeba na nás kouká, já nevím, dívají se na nás třeba, taky proto to děláme v češtině, nějaký Češi, Slováci třeba teďka přijeli do Skotska nebo jsou tu kratší dobu, nemají ani auto, teď někde pracujou, já nevím, 5 dní v týdnu a říkají si, je tady stejně furt hnusně, nemá smysl něco dělat, tak tvrdnou v těch městech. Co bys jim řekl na to vlastně? Každého věc, co si dělá, jako já snažím prostě se svým životem něco udělat, jako mně se zdá, jako že ten čas nám plyne docela rychle, jako se to člověk kvůli přehopne přes ty krystavý léta, tak je se s životem třeba něco udělat. Letí to, co? Letí to samozřejmě, jo. Jde o to, že kdo chce, hledá si způsoby, a kdo nechce, hledá si jako důvody. Kdo chce, tak to jde prostě. Jo, tak... Jakým způsobem jsi začal ty vlastně tu první sérii? No, v podstatě jako já jsem ani ty kopce sbírat nezbíral z začátku. Já jsem si ze začátku jako objížděl hrady a zámky. Aha. Dělal dálkové trasy. Já mám k horám náležitý respekt, jako ty kopce jako vypadají, jako že nejsou moc vysoké, ale spousta lidí jako tady jako umírá na hypotermii, že zabloudí, takže jako vzhledem k tomu, že jsem jich většinu udělal jako naprosto sám, aha, tak je to už takový faktor, že se člověk jako... A stoupáš od nuly vlastně, od nadmořské výšky nula, no, kolikrát jak taky? Jak jde, no jasně, tady určitě. No. A ty jsi ani neměl auto ze začátku, když jsi začal, ne? Jako 6 let jsem zhruba jako tak jako neměl auto a dělal jsem to prostřednictvím veřejné dopravy. Autobus samozřejmě z Glasgow je lepší než z Edinburghu, jako ten jede dvakrát denně prostě až tady do Uigu, takže... Aha. Že jdeš... Kolik jsi jich nazbíral bez auta? 197. Aha. Pak už jsi koupil teda? Jako... Koupil jsem si to kvůli tomu, abych to urychlil a zároveň třeba jsem věděl, že se třeba na Ben Hope nedostanu bez auta. Jasný, jasný. Některý prostě, to by bylo moc komplikovaný. Přesně. Stopoval jsi třeba?
Málo kdy, někdy jsem teda musel, jako, abych stíhal autobus nebo vlak, tak jsem někdy jako nestíhal. A nebyl to plán jako na začátku, spíš si improvizoval vždycky s tím? No, snažil jsem se spolehat na své vlastní síly. Jako. Jasný, jasný. Já nevím, mně třeba přijde, některé ty mundra jsou krásný, ale spousta z nich mají třeba dlouhou, nudnou přístupovou cestu. Používáš třeba kolo? Kolo jsem tady ve Skotsku nikdy neměl, ani jsem ho nikdy, myslím, nepoužil, takže v podstatě... Všecko si to odšlapeš. Všecko si to odšlapu, aby to bylo poctivě. Jasný, jasný. Zajímavý. Kde spíš? V začátku jako samozřejmě jako jsem používal stan na více rodnů nebo tak, ale momentálně jako jsem si zvykl, jako prostě v autě spím. Jasný. Je to nejrychlejší, nemusím sušit stan a... Aha. Já to beru tak, že každý potřebuje v životě nějaký cíl. Já jsem si stanovil tento cíl, naplňuje mě to, až si najdu zase něco jiného, tak se zase do toho pustím. Momentálně to mám tak. A já bych si tipl, že asi vlastně mít tu sérii jako zkompletovanou, to není úplně ten cíl. Cíl je asi každý ten víkend někam vyjet a prožívat vlastně ten svůj volný čas na těch horách, že? Ano, ano, to je přesně ono, ten relax, jako to dobití baterie. Nicméně jako... teda tímhletím životním stylem, k jakým těm číslům si se propracoval, to je ohromující. Tak jo, tak Pavle, na závěr, když třeba někoho to zaujalo a řekne si, že by tě chtěl sledovat, nebo na něco se tě zeptat, je možný tě nějak zkontaktovat? Zeptat se na něco ohledně hor? Tak samozřejmě jako funguju i na sociálních sítích. Mám jakože na Facebooku svoje stránky Munroborec, kde mám pravidelně reporty ze všech výletů, co jsem v poslední době byl. S tím, že jsem zároveň správce v jedné skupině československé, turistické, kde normálně jako můžu tež jako poradit jako v češtině. To se jmenuje jak? Czech and Slovak Walking Club? Mhm. Dobře. No. Já jsem teda jako rád, jako že v podstatě mě dělá radost, tady toto video dělám hlavně z toho důvodu, že pokud aspoň budu motivovat jednoho jediného člověka, který zvedne prdel z gauče a půjde se někam podívat, jako, tak to bude mít jako smysl. Jo? Tam tě teda můžou kontaktovat Munroborec, to jsme řekli, nebo na to Czech Slovak Walking Club na Facebooku. Na tom Munroborci máš svoje fotky a nějaký popisy těch výletů, že jo? Takže může i někdo třeba kopírovat, může to inspirovat, může přímo udělat ten stejný výlet. Jistě. A já si myslím, že to stačilo. Pavle, já bych ti poděkoval. Bylo to skvělý, jako vždycky, dneska celý ten výlet a doufám, že na tomhle rozhovoru dělám to poprvé, takže doufám, že jsme slyšet, tady nám někdo lítal s dronem celou dobu. Já myslím, že se sluší říct, že poděkovat za skutečně vzornou reprezentaci České republiky v zahraničí. Děkuju moc. Připijím ještě na zdraví, na tvé munra a zase někdy. Čau. Okay.